O koloběžkách si myslím asi to, že je to v pořádku pro malé děti, opravdu od 3 do 7 let, kdy se můžou naučit něco aspoň v nějakých sportech, co je nad 7 let začíná být špatně, co je nad 10 let už je fakt divný, a když na tom jezdí někdo, komu už je 13 a víc let, nedej bože, když na tom jezdí třeba někdo dospělej, tak to už je opravdu napováženo, jestli jsou ty lidi normální. Nechci být zase jako nějaký hater, který tady bude rozsévat zlost a všechno, ale podívejte se na to, že jo, asi každý pochopí, o čem mluvím, když vidíte 20-letýho fréra, jak ve skateparku ho psá na koloběžce, tak si zaťukáte na čelo, řeknete mu, že dobrý, a pogratulujete k úspěchu, tak asi tak. Jako každý člověk si myslím, že má právo na to dělat to, co ho baví, a když ho zrovna baví koloběžka, tak ať si na ní jezdí, ale jako nejsem určitě nějaký jejich zastánce, protože většinou se ve skateparku pletou a přijde mi to takovým jako spíš dětský, no. Jako neuznávám to, ale zase to ani jako nějak nehejtu, no. Jakoby, když na tom jezdí děti do školy, tak je to prostě asi super, taky jsem měl koloběžku, když jsem byl malej. Ale prostě třeba koloběžky ve skateparku jsou nejhorší, úplně je to sere, protože se krát pletou a ty děti vůbec nevědí žádný pravidla skateboardingu nebo prostě nějakého pohybu po skateparku a jsou úplně zmatený a akorát se pletou a je to úplně na hovno. Takže jakoby celá ta nějaký ten klan těch koloběžek je takový dost zvláštní. Co si o tom myslíš, kámo? Ty, já nevím, čeče, tyjo, to jsou takový prostě děti většinou, který jezdí na těch koloběžkách malý, a já jsem se s tím moc nesetkal, jako abych pravdu řekl. Ale asi by mi vadilo, kdyby mi jako vyjížděli nějak to do cesty, že bych se bál, jako kdybych se s nima srazil, tak to by asi nebylo hezký, no. Nechci zacházet do krajností, ale koloběžkáři by měli být izolováni na okraji společnosti. Proto jsem včera viděl ve Strašnicích, jak správce skateparku vyhodil skatera s lahváčem a koloběžkáře tam nechal v poklidu jezdit. Svět je opravdu národy. No, tak tenhle sport mi přijde takovej hodně pro děti, protože když člověk vezme do skateparku, tak ty děti tam jezdí strašně moc. A pak se člověk tam bojí s nima jezdit, že nějaký ho srazí a něco mu udělá. Myslím si, že koloběžky nepatří do skateparku. Je dobrý na tom někde cestovat, ale ježdění, jako na tom jezdí kluci, který mají po roce hrb na zádech a vypadají jako úplní idioti, tak si myslím, že to není úplně ono. Navíc mám kámoše, který na tom jezdí 2,5 roku, naučil se všechno, získal sponsoring a je z něj namástrovaný blbeček, který vlastně už se nemůže posunout nikam dál, protože na tom prostě už nejde udělat nic dalšího. Určitě to je hrozně moc jako výborný sport, jako rozšířil bych to jako po celém světě, jako krásně se na to dívá, jako když oni tou koloběžkou třeba točí nad hlavou, nebo když třeba stojím na bengu a ten koloběžkář proletí, nevím, 1080 vedle mě, je to fakt jako nejlepší pocit. Chtěl bych vyrábět trička pro koloběžkáře a udělat na tom největší biznis na celém světě. No, já jsem 12 let jezdil na skateu a vůbec nikam jsem to nedotáhl. Tak jsem viděl malý kluk jezdit na koloběžce, vole, hrozně to inspirovalo. Tak jsem taky začal před 2 měsícema a jsem legenda. Scoot and die, vole. Jednoznačně si myslím, že koloběžky nemám rád, a myslím si, že koloběžky nemají rádi i všichni skejťáci. Jako nějaký koloběžky jsou talenti, ale nějaký koloběžkáři jsou prostě košťata, který se pletou ve skateparku a překážej tam. Ale jako vadějme, no. Vždycky, když jsem se homoběžkařů v parku ptal, proč na tom jezdějí, tak mi odpověděli, že zkoušeli skate a nešlo jim to, že jo. Takže to asi tak mluví za všechno. No, když na tom člověk jezdí třeba v 18, tak už je asi fakt postiženej. Podle mě by tyhle ty lidi měli zavírat někam do gay klubu, postavit jim tam nějaký výběh, prostě, kde si takhle můžou točit ty 1080 a dát nám pokoj. No. Tak můj názor je, že ten sport je hodně špatný, ale nevadil mi do té doby, než jsem byl ve Strašnicích. A v tu ránu mi tam začalo jezdit asi 10 malých koloběžkářů, v průměru 12 let, vyjížděli do cesty neohluduplný, takže od té doby to hejtu a nelíbí se mi to. Ale do té doby jsem byl v klidu, takže kluci si udělali ostudu sami. Já myslím, důvod lidí jezdí na koloběžkách, prostě je to jednoduchý. Samozřejmě nemáš ty gripy, takovej to. Já jsem měl koloběžkách, když byl jsem 10, stejně jak měl jsem skate. A skate mě bavilo mnohem víc. Jenom ta jedna důvod byl, jsem měl dobrý pocit, i když jsem něco dělal. Dnešní dobu ty kluci koupí koloběžkák a za 3 dny už umí prostě asi 15 triků a můžu dělat salta na to a takové to. A je to jedno, co tě baví, ale důvod lidí nejezdí dnešní doba na skateu,
nebo jezdí radši na koloběžkách, je to lehký, jednoduchý věcí. Je to mi jedno, jestli děláš prostě 540 na velký rampa, je to mnohem lehčí než všechno ostatní, protože máš ruce a nohy dohromady. No, tak jestli nechceš prostě být jako slabý, tak zkuš něco, který není jako jednoduchý, protože koloběžkách je jednoduchý. Tak, keep skateboarding. Je to dopravní prostředek a nepatří to do skateparku. A navíc se oblíkají jak buzeranti do fialového, do žlutého a dávají si ksiltovky takhle. Nasrát na ně. Koloběžkárov nemám rád, protože stále všade zavádzají. Bohužel minulého roku ich začali púšťať do košického skateparku a taktiež nám zničili našu bedňu na Secret Spote v Košiciach. Jelikož se dovedu žít nějak do té pozice těch rodičů, co mají ty děti a který se chtějí nějak zabavit, tak chápu, že jim pořídí radši koloběžku než skate, takže prostě koloběžka je takovej moderní nějaký tady trend novej, který mě jako samozřejmě vůbec nezajímá, ale ani to nějak jako neschazuju. Jako ať si děcka jezdí na koloběžkách jak chtějí. A já si budu jezdit na skateu jak chci a je mi to v podstatě úplně jedno. Jediný co, tak to vypadá dost srandovně. Jste jenom banda buzerantů s hrbem.